Dnes vám poradím, jak nastavit automatické zapnutí klávesy Numlock ve Windows 10. Samozřejmě čte se to jinak, ale protože se generují tady z těch videí vždycky automatické titulky, tak já to budu číst tak, jak se to píše, takže Numlock. Takže problém bývá v tom, já vám už tady mám napsaný i článek, pár let starý, tak vám ho tady okomentuju a pak poradím, co udělat, aby vám to taky fungovalo. Jo, problém bývá v tom, že někdy, když zapnete počítač, tak ta numerická klávesnice se nezapne. U jednoho počítače se mi to stávalo náhodně, někdy to šlo, někdy to nešlo, tak je lepší tu možnost zkontrolovat, jestli máte všechno přiřazené dobře k tomu. Takže první možnost je nastavení v BIOSu. Když otevřete BIOS, video vám sem taky dám, jak se dostat do BIOSu, tam najdete volbu nebo odkaz. Tady Numlock on startup, což znamená jako ta numerická klávesnice při startu, zapnout, tady to je to enablet, taky to řeknu, jo, samozřejmě čte se to jinak. Tak, pak tady máte druhou možnost, pokud se vám objeví přihlašovací obrazovka Windows a ten Numlock nesvítí, tak jej zapněte, počítač restartujte. Někdy tady ta volba začne fungovat. Jo, není potřeba žádný BIOS nastavovat, ani ty registry, které popíšu v další možnosti, ale prostě na té přihlašovací obrazovce tam mačnete tu klávesu Numlock, tady vpravo, musím tě říct tady vpravo, ale já vlastně nahrávám jenom obrazovku na klávesnici. Jo, takže ji stisknete, když tak mám sem dám obrázek aspoň, aby bylo vidět, která přesně to je. Je to klávesa prostě nad číslicí 7 vpravo na klávesnici. Takže tu stisknete, uděláte restart a často to začne fungovat. Tak a pak tady je možnost třetí, kdy je potřeba upravit registry. Takže to uděláte tak, že stisknete klávesu Win a současně taky R. Objeví se vám, no tady ukážu, klávesa Win a R. Tak tam napíšete regedit, takhle příkaz a otevře se vám editor registrů, kde rozkliknete volby, které jsou tady takhle nahoře. Tady máte hlavně ten počítač, tady máte to H, key users, tady to default, tady pak já jsem to už rozkliknul, control panel, keyboard a tady máte možnost, tady to taky řeknu, jak je to napsaný, initial keyboard indicators. Jo. A tam to rozkliknete, já už to tady mám předělaný na dvojku, takhle rozkliknete tu hodnotu a napíšete tady dvojku. Je potřeba zkontrolovat ten počítač, když vám najede, pokud ta klávesa nebo respektive ta dioda u té klávesy svítí, tak je to OK, všechno funguje.